ještě, jestli můžu k novinám Rčickým, jak nám tady zazněl návrh, který teda neprošel o navýšení rozpočtu. Chtěla jsem se zeptat, my jsme do posledního čísla posílali článek, posílala ho hodně Tereza Nehasilová, byl tam požadavek o očištění článku i současně s fotkou autora. Tento požadavek byl zamítnutý, že fotky autorů Rčické noviny neotiskují, že toto právo nebo výsledu má pouze pan starosta, u kterého může být očištěná fotka osoby článku. Tak jsem se chtěla zeptat, z jakého nařízení tohleto rozhodnutí vzešlo, jestli si o tom redakční rada nějak hlasovala, nebo jestli to je zmíněno ve statutu Rčických novin, nebo z jakého důvodu, když potom pošle občan, potažmo zastupitel žádost o zveřejnění článku, ve kterém požaduje zveřejnit i fotku svou jako autora článku, je mu to znemožněno. Na jakém základě teda? Nemáme to ve zvyku prostě, protože si nemyslíme, že je to vhodné. A je to jenom názor pan. To znamená, že se toho rozumíme redakční rada, nejednala, nemluvila, mluvila s panem Zimným, ale nemluvila redakční rada. Jako jednotlivý členové o tom hovořili. Jsme o tom nikdo nehovořil, tak jako členové redakční rady. Já ještě řeknu ještě k tomu to, že bych vám doporučoval, abyste si to teda probrali a udělali jako nějaký záznam. Ale já jsem sám na svých fotografiích určitě netrval, že jo? Je to tak? Ne, je tam prostě fotografie u úvodníku, jestli bude úvodní psát někdo jiný. V lednu tuším byly dva, takže mi tam dva chlapci nevešli, tak tam neměli žádnou fotku. Ale jako, aby u každého dopisovatele prostě, není to úzus, není to nikde napsaný, ale tady nějak nebyl důvod, aby tam byla, já jsem tam měla hašlerku, jako se mi dalo, že to bylo ilustrační foto. No. Ne, já neplním u každého dopisovatele, protože o to ten dopisovatel přímo požádá a přijde mu to důležité v souvislosti s tím tématem, který se ten článek týká, tady vlastně nevidím důvod, proč mu to není znehodnilo, nebo že České noviny patří nám všem a měl by tam jít dostat prostor každý se vyjádřit. Bez cenzury tam uvést své. Pravda je, že České noviny ve svých pravidlech se nezměnili o fotografii vůbec. Rozhodnutí, jaké tam budou fotografie, čistě teda přímě řečeno. Já se snažím maximálně dokumentovat, aby byl prostor, aby to opravdu dokumentovalo k tomu článku, ale určitě jsme nikde se nezměňovali o tom, jestli prostě každý, mě se taky líbilo, a když si to představím, já bych tam dělala asi tak šestkrát, že jo, těch novinek, to se mi zdá jako velmi nemožné. Takže Tereza chtěla s argumentem, teď tady není, protože tak musím o ní mluvit takto, aby, že občané mají právo vidět, jak vypadá jejich zastupitel. Já si myslím, že jako všichni to víme, to se mi nezdálo jako dostatečné. V každém případě, ale to je subjektivní, takže prostě se o tom domluvte v redakční radě, učiňte o tom nějaké rozhodnutí, ale jako... Proto přemluvala, jestli to radši radní může nějak rozhodnout, pak, že ten konkrétní autor o to požádá, a je to teda ještě skoro obrovský zastupitel přímo, kterému nemá být znemožněno nebo cenzurováno obsah, který se vkládá. Obsah nebyl cenzurován. Ta fotka jako by byla obsahem toho článku, to je jedno, to je to. Nebylo, byla součástí prostě a nebylo to umožněno, a když jsme to celé prostě. Já bych se tady své toho výsady, kterou mi někdo přišknul, vzdál. Jo, jako, já nechci tam být. Tam nebylo napsáno, no. Terezou, že po vzoru pana starosty. To je jediná situace, kdy tam pan starosta, kromě rozhovorů, tam to samozřejmě patří, kdy tam je ta malinká fotečka prostě na té výborní stránce, jestli pan starosta nechce, tak tam nezbyšit. Tak tady za nás vnáším požadavek, že třeba i do budoucna, pak když tam pošle článek někdokoliv z nás jiný, tak měli bychom ten požadavek, který jsme chtěli, aby u toho byla ta malá fotečka, jestli se teda o tom může vlastně teda pobavit a udělat nějaký rozhodnutí a případně teda zdůvodnění, k čem to není možno, kdy to bude daný téma.